Ano, ano, vážení posluchači, a jsme tady na rádiu Spin 96,2 FM. Já musím říct, dneska tady mám strašně vzácného hosta a přijel sám z pekel, pekelník velký. A já musím říct, je to člověk, kterýho já už znám docela dlouho a vím, že je hrozně v pohodě. Slyšeli jste teď nějakou jeho jednu skladbičku, těch skladbiček bude dneska víc. Máme toho tady hodně. A pak tady máme s ním ještě jednu slečnu. Ta slečna nám říkala, že nám potom ukáže všechno, to znamená píču, kozy, prostě na co budete chtít. Důležitý, abyste nám to zavolali, ale jelikož nebudu zvedat telefony, tak se nedovoláte. No a můžete to napsat mě na mobil, a nebo to můžete napsat Řezníkovi na mobil, máš tady mobil? Nemám, nechal jsem si to doma. To se udělá dobře, takže tak nám taky nepište, abyste nás tím moc neotravovali. Pak tady máme Pajdu. Pajda už je takový inventář tohohle z toho pořadu. Pajdo, ty ses chtěl Řezníka zeptat, že když ti chybí jedna noha, jestli by ti nemohl ufiknout i druhou, že prý za to jsou nějaký příplatky. Jak to teda je teďkom s tím pojištěním u tvojich nohou? My jsme se bavili o třetí noze, vole, ale s pojištěním, ty vole. Já už jsem to vybral, no, už mám poprdeli. No. Takže, jasný, takže, hele, Řezník obdivuje tvoji kevlarovou nohu. Pořídíš si něco takového taky? No určitě no, tak ty vole ve stylu Faránka nebo jako, abych jako to byl aspoň tak známý, tak hele, se to vyplatí. My máme ještě dneska chvilinku čas, než začne vůbec náš pořad a tímhle s tím já bych určitě chtěl všechny pozdravit, určitě všem poděkovat, který nás poslouchají, bude to dneska opravdu velký nářez. Já se na to hodně těším. Ještě tam hodíme rychle jednu skladbičku a po skladbičce uvidíme, co z toho bude dál, protože dneska si myslím, že by to mohlo být i pro vás zajímavý, takže pojďte se chvilinku bavit a za chvilku na to vlíte. Tak, a my samozřejmě tady máme zácného hosta, jak jsem říkal, je to Řezník. Já se omlouvám, budu dneska trošku šišla, protože mi zuby uděláš ve čtvrtek. Já musím říct si, Řezník mi vykopnul zuby z huby a vypadám takhle, jak vypadám. Já se k tobě takhle otočím. Prosím tě, co tvoje maminka na tvůj repertoár? Hele, jako radši dělá, že to není, že to neexistuje, no. Jasný. Takže to tak nějak jako ví o tom, že to je, ale nějak se to nepouští. Jasný, nepouští si to teda. Ne, ne. Jako táta, jo, ten si to jede v autě do práce, si to pouští. Jasný. No. Hele, kolik tě je roku? Hele, mi v 27. 27, takže ještě mladý kluk. Ty jsi nám říkal tady, že původně jako ses vyučil kremačním asistentem, jaký to bylo dělat v krematoriu? Já jsem tam dělal asi 3 roky a pak právě mě to začalo trošku táhnout, jako na ty těla víc šahat. Mm. Jo, jakože párkrát mě tam prostě přistihli, že jsem tam prostě v něčem vrtel rukou. Jasný. Takže mě pak vyrazili, no, že bohužel, jako už pak jsem měl už tak špatnou reputaci, že mě někde jako hele, nevzali. Já jsem někdy slyšel, že prý normálně, když třeba je mrtvola jako utopená, jo, tak potom, když šáhneš na ty střeva, tak normálně ti jako roztýkají se mezi prstama. Jak to vlastně je? Je to, jak kdybys prostě dělal taky ty gumový hady v rukách, jo, trošku už oslizlý, ale ti to tam klouzalo, jako nedá se to moc chytit, že ti to vždycky vyklouzne z té ruky. Jasný. A ty mrtvoly jsou taky nafouklý, no, z té vody zrovna. Není to zrovna jako... No, jako už je to jako pro fančmekry opravdu. Jasný. A co ty, jakou ty jsi měl nejradši mrtvolu? Jako víš, jako... Náhlá smrt. Ale jako škvarek jsem tomu přezdíval. Jasný, takže někdo na elektrickém křesle. Byl chlap, se hořel v baráku a to bylo pěkný, jo. Jasný. Musím říct, to je jako to. Co plánuješ do budoucna? Hele, jako chtěl bych zase zkusit to do toho krematoria, no. Jasný. Já musím říct, já jsem byl právě překvapený. Já jsem tady tudle šel okolo Olšanských hřbitovů a tam bylo napsáno, scháníme topiče do krematoria. A mě právě zarazilo... Ale nemáš to vyfocený někde, nebo nemám, číslo? Nemám. Ale právě mě úplně nejvíc překvapilo to, že těch lidí je nedostatek. Já si přitom myslím, tam jako s těma neboštíkama, že to je právě pohodová práce. Ale tak jako umírat se bude furt, vy, takže to jako to je jasný biznis. Jako udělal v pohřebnictví za zlatý důl. Jasný. Hele, já musím říci, máme za minutu 11, takže pomalinku začneme oficiálně vysílat, protože zatím jsme vysílali neoficiálně. Takže ještě jednou, kdo si nás naladil teďkom. Takže máme tady dneska Řezníka. Řezník je velmi vzácný host. Já musím říci, proč prosím tě chodíš v té masce i po ulici? Hele, jako dřív se to nosili na ty koncerty, a teďka už to mám prostě všude, no. Volo ta maska právě
už je tak stará, že to ani neperu, když už mi to jako dost jako přišlo k tomu obličeji. Jasně. Že se to jako ani pomalu, podle mě nedá sundat, no, abych se prostě ublížil hrozně. Jasně. Hele, a já ještě musím říct, jak dlouho my se vůbec spolu známe? Pamatuješ si to, kolik let? Ty vole, no, hele, podle mě tak 5 let. Tak dlouho, jo? Tak starý nejsem. Seš. Tak kecáš, to není možné. Je to tak, protože vlastně 2010 vyšla deska Sodoma Gomora na konci tunely tma a tam už je song Porno Král, který je o tobě. A ten už jsme nahrávali rok předtím někdy u Patrika ve studiu. Jo, tak máš pravdu, to už jsme starý veteráni. Prosím tě, já jsem, mě spousta lidí dneska psalo na Facebooku a chtěli vědět, co jsi vyučený původně. Já jsem teda říkal, že nechám na tobě, jestli to lidem prozradíš nebo ne. Já jsem teda byl překvapený, že ty jsi chtěl být genetický vědec a že jako tvůj idol doktor Mengele tě překvapil tím, že v té Argentíně, nebo kde to bylo, jak v té vesnici přes 1000 párů dvojčat. Tak jenom, co ty vlastně seš vyučený, nebo co děláš? Ale teďka jsem jako na volný noze, no, ale mám vejšku. Máš vejšku? Mám. A jakou máš vejšku? Mám VŠE, takže jsem inženýr ekonomie. Jasný. Já mám teda taky vejšku celý 185 cm, no. To dá. Jsem vysoký, no, ale to asi teda není ta samá vejška. Ne. No. Ne. Tak, já jsem slíbil, že dneska opravdu tenhle ten pořad musíme poděkovat klukům, který vlastně tě sem dotáhli. Musíme poděkovat rádiu Spin, že vůbec nám povolili tohle vysílání, protože většina rádí tě nebere. A musíme poděkovat teda klukům ze Sanctumu, protože nejenom, vidíš, mám tričko zrovna od nich, ale protože já ty kluky mám opravdu rád a mě by zajímalo, kde oni opravdu přicházejí k takovým lidem. Jak vy jste se s klukama poznali, nebo... Hele, úplně čistě náhodou, no, to já ani toho kluka moc neznám, teda on mi psal, že bys mě sem chtěl, to jsem se teda spíš dělal, že se s nimi nevozval přímo ty. Já přiznám se, já nerad někomu píšu. A já musím říct, že právě kluci mě hrozně milé překvapili, už se přitáhli spoustu skvělých hostů a musím říct, vždycky jejich hosti jsou kontroverzní, takže já mám rád tu kontroverzi, mám rád humor na sásku, ale říkám, musí to být o tom. No takže zdravíme kluky ze Sanctumu, jestli nás koukají na kameru, nebo jestli nás poslouchají, jinak mají skvělý hadry. Máš od nich nějaký hadry? Nemám, člověče. Tak vřele doporučuji. Fám, hele, normálně ho vezmi na nějaký mejdán a tam mu řízneš nějakou hlavu, nějaký bábě a uvidíš, že se to bude líbit a udělá o tom tričko. Tak, teď se vrátím, pak jsme slíbili, ty říkáš, že máš nějakou restauraci, kam rád chodíš, nebo kde tě můžem potkat? Hele, teďka jsem otevřel hospodu, nebo teďka asi 4 měsíce zpátky, jmenuje se to Martyho Frky Pub. Martyho Frky Pub. Martyho Frky. No. To jsou vlastně nějaký kreslený fóry, jakoby, no. Takže z toho je udělaná hospoda, že je to kompletně vyzdobený jako těma fórama. A kde ten Marty? Marty jsem, jakoby já. Jasně. Proč? Proč nejsou třeba řezníkovi frky? Protože jsem ještě něco takového nemyslel, tak nevím, jestli by to lidi zrovna nalákalo, jako jít tam, tyhle, navařený hovno, tyhle, na výdelníčku, nebo takové nějaké pochoutky. To by mohlo být čevapčiči. To by, no. Vidíš, já jsem genitální. Tak, prosím tě, další dotaz tady byl, což mě taky docela zarazilo, ty prý jsi ze 3 sourozenců, ale přežil jsi jenom ty, jak to teda je? No tak... Byli jsme 3, byli jsme právě jako trojčata, jsme se narodili, no. Že já jsem byl takový nejslabší z nich ze všech, jako rodiče se mě moc nevšímali, tak jsem postupně musel odstranit ty ostatní. Jasný. Bych jako se vyšplhal na vrchol. A potravinovýho řetězce, přesně, to mě je jasný. A co byl tvůj vrchol? To, když jsem právě jako vyvrcholil s tou sestrou právě, kterou jsem jako utlouk. Jasný. A jenom ještě taková zajímavost, než si pustíme další skladbu. Co na to rodiče? Se ptal, no, a máti to neposlouchá, fotr je fanatik. Já myslím jako na to, že přišli o 2 děti. No, tak já jsem to zahrál, takže to jako nebylo mojí vinou, takže... Jasný, takže nešťastná náhoda. Že byli rádi, že mají mě aspoň. No. Rozumím tomu, Buchary spad na hlavu. Přesně. Přesně, tak pustíme si další skladbičku, jdeme na to, jinak nepište nám, nevolejte, protože se stejně nedovoláte, ani nám nenapíšete, protože my nevíme, jak se to správně dělá, takže pojďte na to. Za to s notnou dávkou krutosti. Pořádně si tyto 3 zcela hudebně hluché mladíky prohlédněte. Toho, co pouštějí do světa, se totiž někdo jiný může chytit a uskutečnit. Tahle hudba není vražedná jen svým zpracováním, ale především svými slovy.
Tak a my jsme tady zpátky, teďkom jsme slyšeli úryvek z televize. Prosím tě, já jsem teda byl překvapený, že většina veřejnoprávních televizí, teda i těch soukromých, o vás chce točit pořady. Čím tyhle z ty média tak přitahujete? Hele, tak je to klasický, jakoby prostě spektrum sex a násilí, kdy člověk mají plný zprávy, takže tohle asi je láká, no. Jasně, takže myslíš si jenom chtějí rozšířit portfolio vlastně, že jim tohle z toho... Lidi na to čumí, no. Jasně. A prosím tě, co říkáš na Ivetu Bartošovou? No perfektní úplně. Myslíš, že to udělala dobře? Hele, jako udělala, no. Udělala to skvěle, protože ještě nějakého známého, jako co... dělal na pitevně a měl tam právě to její tělo. No. A říkal, že měla úplně jakoby pryč ksicht prostě, že fakt jako tam musela skočit nějak jako brutálně po hlavě. Jasný. Že to úplně jako skrouhlo celý obličej. No, jenže já jsem dneska čet, že teda byla pod vlivem léků. Tak to byla celý život, že jo. No, tak jako. Samozřejmě, ale nějaký diazepany, nějaký alkohol, takže třeba si to holka moc nepamatuje. Tak třeba podle mě má pěknou vzpomínku, jako. Tak. Bereme to s humorem, bereme to s nadsázkou, ale teďkom vážně, já jsem si byl ještě, prosím tě, ty jsi říkal, že máš vlastní restauraci, kde ji teda najdem? Hele, je to na Žižkově, je to ulice Milíčova 25, je to mezi Husineckou a Lipanskou, prostě tak Žižkovský podnik, další 2000, ale tak právě, se tam budu muset zajít podívat. To se přijď podívat, no. Já jinak musím říct, že my jsme dneska byli na skvělý večeři, proč o tom mluvím, vaříte tam? Vaříme, no. Tak já jsem byl dneska na Květnici a restaurant na Květnici a já to tam mám právě hrozně rád, protože oni mi tam udělají, co chtějí, teda co já chci. Dneska jsem měl opravdu, jestli mi to taky udělá, jak někdy se stavím, dneska jsem měl tatarák, k tomu jsem měl nějaký břicho, počkej, k tomu co opravdu ho? Rejži a omáčku ze španělských ptáčků. To je chrál. A ještě k tomu smažený lusky. Jako omáčku z ptáčka bych chtěl někde vymáčknul, vole, vzadu, ale. Hele, to bychom taky mohli vyzkoušet. Prosím tě, co ty a sex? Já to nesnáším. Nesnášíš? To je pro buzeranty. To se dá pochopit, to se dá pochopit. Já jenom totiž musím říct, já takový vtip, já samozřejmě teďko ono to blbě tady bude ukázat, to by museli lidi koukat na kameru, ale jak ta ženská rodí, rozumíš mě, teď rodí, viď, a teďko najednou prd, dítě vystřelí, viď, rozplácne se, vozeď, umře, ženská z toho úplně nešťastná, tak jde rodit znova, rodí, prd, znova vystřelí, rozplácne se, říká, cive, tak se v prdeli, tak zavoláme nějakýho brankáře, viď, fotbalovýho, tak zavolej Petra Čecha, viď, ženská rodí, prd, Petr Čech skočí, viď, chytne ho, nadhodí a rudy kopne do obrany, takže takhle nějak to chodí s dětma dneska. Takže ty a děti, ne. Zatím ne. Jasně. Nic tam nemám. Já prosím tě jsem někde čet, že ty jsi měl hrát nějakou cenu a že oni ti nechtěli dát, co se stalo? Hele, je to tak, byl to konkrétně Český Slavík a tam byla jakoby nějaká nová anketa, nebo už to běželo teda loni, která se jmenuje Hvězda internetu. Jasný. Kde vlastně lidi hlasují na internetu, jo, tím, že nemusí posílat SMSky, nemusí za to platit nějakých 9 korun. A tam jsem teda, jsem to promoval na Facebooku a tohleto, já jsem říkal, byla by prdel, bych to vyhrál, navíc tam byla cena, nevím, 100 000 na klip, takže bych si říkal, natočil bych pěkný klip. Konečně bych si zahrál v nějakým slušným klipu. No, samozřejmě bych si tě mohl zaplatit konečně do klipu, že jo. Jasný, no. No a ty vole, jako lidi hlasovali a fakt prostě jsem tam nazbíral strašných hlasů. Dokonce tam ještě byla nějaká chyba na té stránce, že se asi týden před tím jako vyhlášením se tam objevily ty výsledky aktuální, kde jsem jakoby byl na prvním místě, tak jsem říkal, jo, tak zní to dobře. No a pak nakonec jako prostě bylo to vyhlášení a vůbec nic, jo, a tak jsem jako tlačil vlastně na to Matony, jako co se stalo, kde prostě, jak jsem dopadl, no a pak z nich teda vylezlo, že mě vyloučili na poslední chvíli, že prostě moje texty jako porušujou zákony České republiky, což jako oni samozřejmě v těch smlouvách, nějakých pravidlech té soutěže to mají jako ošetřený, že by mohli jako takhle to ochcat. Ale bylo to jako dost trapný, že jo, prostě když to udělají, když tam soutěžím prostě měsíc a udělají to prostě v den vyhlášení. Hele, tak samozřejmě, jenom se zeptám, a tvoje texty jakoby porušujou zákony České republiky? Hele, neporušujou, mám to dokonce soudně už jako... ověřený, jsem už jako u jednou soudu kvůli tomu byl a tam to prostě prošlo, že to je svoboda slova, umělecké vyjádření, takže nemají pravdu. Takže teoreticky bys mohl zažalovat teďko Matony, no, že vlastně
tě diskriminujou. Přesně tak, jako přijde nějaký jako Teplouský s tím chodit k soudu, no. Jasně, no, jako... Teplouský to je, ale bohužel v dnešní době to jinak nejde, protože jinak, když se nebudeš dneska brát k soudu, zažil jsem to jako, sám. Jako, já vím, mě hlavně jako o tu cenu ani vůbec nejde, jo. Mě to uprdele jako nějaký slavík, to je ne, prostě fakt jako na piču, já jsem chtěl ty prachy, že jo. Ne, já jsem chtěl tu cenu. Já chci prachy. Prachy nechci, ale cenu bych chtěl. Prosím tě, ještě se tě zeptám, tvoje maminka mě předevčírem psala na Facebooku, že se tě mám zeptat na dovolenou v Bulharsku. Nevím vůbec, co to znamená. Co ti myslá maminka? No tam právě, ty vole, tam se unesly ty děti, že jo. Takhle. A ona chtěla právě jako... No tak to nevím, proč ti zrovna psala tohleto teda, ale... No my jsme tam byli asi, já nevím, před třeba měsícema na dovolený, no a no. Prostě jako ztratilo se tam asi 5 dětí, no a jako pak se byly nějaký dohady. Já nevím, no, abych se o tom nechtěl moc vyjadřovat. Prosím tě, ty samozřejmě i byl zrovna v Egyptě, když se tam stala ta nešťastná náhoda. Co si o tom myslíš? Ale my jsme udělali nějaký drogový koktejl šílený, to byla jako party a teď se tam prostě přimotala nějaká buchta tyhle s dítětem, tak jsme jim to dali, viď? Jako... A rozchodili to? No to právě ne, že jo? Zeptej Kramnýho. Tak já se ho zeptám. Hele, my tady máme další skladbičku, pustíme si další tvoji oblíbenou skladbu. Tak a my pokračujeme, já jsem dostal vynadáno, že jsem hůř slyšet, tak já zkusím trošku přidat na volume, abyste mě lépe slyšeli. Prosím tě, mám tady na tebe další dotaz. Ty teda jsi expert na drogy, která je tvoje nejoblíbenější droga? Hele, jako asi MDMA. Jasný, MDMA. MDMA. A moje přítelkyně tomu říká NSDAP. Jaký perfektní droga. Tak, co ti na té droze chutná nejvíc? Já se teďka jako s drogama nějak seknul tyhle před časem, ale... Proč? Nevím, no, už to vlák moc, tyhle, poslední dobu. Jasný, je to jsme na tom úplně stejně. Co hulení? To už nehulím dlouho. Neulíš, proč? Já měl jsem z toho nějaký paranoji, no. Jako, vloženě jsem nějaký ty negativní stavy z toho, jsem se zhulil a pak tyhle mi bušilo srdce, jak jsem se válil v koutě. A jasný. Hele, prosím tě, tady slečna vedle tebe, ona říkala teda, že tě chce hrozně moc poznat a že by nám ukázala píču. To jsem teda vůbec neříkala. To jsem teda venku říkala. Tak se tě jenom se tě zeptám, jakou máš píču? To jo... Já nevím. A kdo to má vědět, když ne? Tak jestli, jako, jestli je spíš vyhřezlá, nebo jakoby dovnitř. No právě proto by mě zajímalo, že jako, jestli má pisky jako motýly, nebo jako... Já to takhle nedokážu posoudit. A tak nám to ukáž, my to posoudíme. Ale až možná díl. Dobře. Musíš jít na mikrofon. Nemusíš na kameru, jako kamera je tamhle tady tím směrem. Stačí, když to ukáže na mikrofon. Přesně tak, stačí, když to ukážeš na mikrofon. Je bez hlavy. 1,58 m. Tak. To já nevím, jak tam došáhnu. Hele, vrátím se k tobě. Ty jsi teď vydal nový CD, viď? Vydal jsem nový dvoj CD dokonce. Dvoj CD, no. Chtěl jsem ti to vzít, ale vysral jsem se na to. To jsi udělal dobře, jako já bych se sám na sebe bych se taky vysral. Jmenuje se Bateman, je to vlastně založený, jakoby, bo původně ten koncept podle filmu Americký psycho, no. Kde jako Patrick Bateman, takový prostě do sebe záleděný manažer, který zabíjí lidi, jako vlastně nemá žádný jiný emoce, kromě jako nenávisti a zášti a podobných vychytávek. Jasný. A k tomu je vlastně je tam jedno CDčko, který se jmenuje Patrick Bateman, jako podle něj, a pak je tam jedno CDčko Muzeum mentálních kuriozit, to je takový jakoby výlet do mojí hlavy, vlastně do muzea. Hele, poslouchej, já v poslední době hrozně rád chodím do psychiatrické léčebny a musím říct, že hodně tam vozím svoje kamarády, mě si tam teda zatím ještě nenechali, ale zajímalo by mě, co ty a psychiatři. Já myslím, že tam chodíš jako píchat ty postižený holky. Jakože je to jednoduchý pich. Hele, to mě nenapadlo, ale popřemýšlím na tím, protože opravdu to je... přidal možná. Ten jeden můj kamarád dělá právě na tom oddělení, kde jsou připoutaný k té posteli a to vlastně nemůžou držkovat, viď? Když tak dáš injekci, že jo? A tak to je paráda. Neboj sobě. Hele, co ty a psychiatrický posudek? Hele, jako... Nebyl jsem u psychiatra, no. Měl bych asi.
Ale jako zajímá mě to hrozně, jaký ty poruchy, prostě to je perfektní. Hele, je to geniální. Já musím říct, já jsem byl na ptákoměrce, mě chtěli dát, že jsem sexuální. Jo, jak zasní, jak. Ano, a jak si dopad? Hele, já jsem právě dopad úplně blbě. Měl jsem dětský porno. No právě, že jsem tam neměl vůbec nic, ty vole. Jako nic tě nezrušuje. Vůbec, ty vole. Já jsem úplně kamenej. Já se bál těch dětí, no, ty vole, že mi to tam houpne, ty vole. Hele, já si myslím, že ne, ono to není zas tak jednoduché, jak to vypadá. Ale vrátím se... Já bych se jako pomáhal u toho, víš. Já vím, že ty jsi mě tuhle vyprávěl, že jsi viděl film, teď nemůžu vzpomínat to, jak tam šukal ty vejfuky u auta, že ti to přišlo hrozně zábavný. Nahota na prodej. Nahota na prodej, no. Co si o tom teda myslíš, o sexu s vejfukama u auta? Hele, jako je to samozřejmě, jo, každý má nějakou zálibu, takže jako nebudu to nikomu vymlouvat, jo, jako vůbec, jako proti tomu nic nemám jako ve svý podstatě. Ale když jsem to jednou zkoušel, tak to na mě blaflo a jako už se to rozjelo. Hele, já jsem teďkom normálně teďkom jsem čet nejvíc uchylný doktorský zprávy z celého světa a byla tam výborná zpráva, kdy přišli k doktorovi dva homosexuálové a jeden měl ohořelej v obličeji a druhý prdel. A normálně se jich ptali, jak to bylo. A normálně ty frajeři, aby si zlepšili sex, tak strčili ruličku od toaletního papíru, tu mu strčil do zadku. A pro něj to bylo ještě málo, když mu to tam strkal přes tu trubičku. Tak je napadlo, že do toho dají křečka. A normálně živýho křečka mu strčili do prdele. A ten jeden... on ten křeček právě nechtěl vlítnout dovnitř, tak vzal zapalovač. A že se na to podívá, jak tam byly ty plyny, tak to normálně vybouchlo. A trošku to očadilo, ale nebylo to ještě nic extra. Ale tu chvíli ten křiček se lek a zaběh hluboko do střev. A ten frér vzal znova zapalovač, aby se podíval, kde je, protože to jenom tak jako... A znova to zapál, normálně těch plynů tam bylo hodně a normálně mu ohořel celý obličej. Takže to musí být docela rarita. Nebudeš o tom skládat nějakou skladbičku? Taky dost uvěřitelný příběh, no, to asi jako... Ale normálně je to fakt z lékařský, normálně je to z Ameriky, je to fakt lékařská zpráva. My si pustíme další skladbu a po skladbě uvidíme. Tak, vážení posluchači, my jsme tady zpátky a máme tady opravdu dneska vzácného hosta. Já musím říci, přirovnávali tě na internetu ke Karlu Gottovi. Každý se ptá, jak ve skutečnosti vypadáš, jak by ses popsal? Tak trošku jako ten Goťák, no, v raných letech. Jasný. Takže vyčesaný vlasy nahoru. Už je úplně sloní hovacký, tu je. Ksicht protáhlej. Jasný. Jak vy s Kájou Gottem vycházíte? Hele, docela dobře. Jo. Jako mě je sympatické jednou věcí, já jsem hodně slyšel historku, že když vole někde za komára ještě měl jako spíjet na nějaký soutěži, tak tam došlo k nějakému problému, jako že ho měl něco zakázali nebo to, a on tam vylez nahoru na trasy, jak se vyšší světla, tam se vyhonil čuráka. Takže jako si myslím, že to, že jako má v sobě nějaký kus jako nějakýho... Hele, já musím říct, mě dostal, a tohle je jako skutečný příběh, že se přišel na natáčení porna. Jakože opravdu byl za mnou, jestli si může kouknout, jak se natáčí porno, opravdu. Tak. A ještě mě teda dostal tím, že opravdu mi řekl, no víte, mě každý říká mistře, ale pane Rosenberg, vy jste pro mě jediný mistr. Takže jako mě opravdu tím potěšil. A měl třeba u toho jako plný kaloty péra, když to sledoval. Hele, přiznám si, že na tohle jsem moc nereagoval, ale musím říct, od té doby jsme se fakt potkali moc krát, protože máme nějaký společný známý. A jednou jsme se vyfotili, ta fotka byla i u mě na Facebooku, bylo to hrozně zábavný, s jednou veselou slečnou. A bylo to vtipný, že k tomu dali někde v nějakých novinách komentář v tom smyslu, že přemlouvám Karla Gotta, aby šel točit porno, víš, tak jako to mě přišlo takový docela veselý. A to by se docela koukal, jako na taky judo. No přesně, abych šel k němu točit. Třeba by mohl být jako kolik se do jedné buchty vyjde těch českých slavíků, že by tam jako nastrkával do různých otvorů. Ty vole, to není blbej nápad. Tuhle jsem tady popisoval, jak se dělá triple anal. Spousta lidí vůbec nechápe, že se dá... Já znám praktiku DVDA, double vagina, double anal. No. Ale nikdy jsem to neviděl, ty vole, jako... Když to zadáš na IVN,
adletvideonews.com.com, tak tam to najdeš, tam vždycky jsou ukázky těchto. A triple anal, to jsi dělal někdy? Dělal. Fakt dělal. Triple anal jsem dělal asi čtyřikrát v svém životě. A je to fakt hrozně mazec, ale dál. A jakoby, a když si tam třeš o ty jako cizí péra? Hele, mě to nezajímá, víš co, já jsem vždycky viděl ty dolary a mě nějaké péra nezajímaly. A já většinou jako... Že vlastně se jakoby děláš víc o ty péra, než o ten anal, že? Dá se říct, že to tak je, ale na druhou stranu zase musím říct si, vždycky to bylo velmi dobře zaplacený, protože to dokáže pár lidí na planetě. Tak to se musíte tam hrozně jako... jako ta logistika, jak to tam nasadit, ty vole. Všechno jde právě, já jsem to tady minule popisoval, všechno jde, ale musím říct, viděl jsem už to v životě hodně hovno, taky jsem viděl v životě. Tak to vyklouzá občas, při takových praktikách. Co se stává, ale druhá moje oblíbená praktika, na to taky dlouho nezapomenu, tak by je motor, dieselový motor. To je vlastně jednu ruku máš v prdeli, jednu ruku mezi nohama a vlastně jak na střídačku vlastně jezdíš, tak to taky bylo docela zajímavý. No a když ty buchty jsou takhle pak vytahaný jakoby z takovýhle, z těch fistů, tak stáhne. Jako dá se to pak píchat jako? Jo, úplně běžně, jo. To se stáhne, to je sval, to je jednoduchý. Prosím. Jsem 4 metry běžně, to je jasný, vole. Tak. Já jsem dělal taký perfektní video, a to se jmenuje jako One Man, One Jar, jako jeden muž, jedna sklenice. No. A tam frajer nasedá na zavařovačku a mu rupne v půlce. Ano. Strašně ho to pořeží. Já musím říct, že tohle bylo na soustředění teďkom thajského boxu. To se ti stalo? Ne, tak na soustředění thajského boxu tohle bylo video číslo 1. No, to je jako to je hit. A druhý teda bylo, jak ten frajer prcá toho hada. To jako no, musím, tak to se neviděl, ty vole. To potřebuji. To vřele doporučuji. Manželka mu toho hada drží a on jí prcá. Teda toho hada. Jo, ty vole, počkej, to jsem možná viděl. A musíš si uvědomit, že vlastně on nemá pohlavní orgány, hád, jo? Takže to je... Tak do... Cože, kolikou? Jo, on to prcá ze zadu. No. Já myslím, jako, že ten had prostě si myslíš, že to je ta kořist, tak to jako začne jako polikat. Ne. Živo. Normálně, je to takhle. Jenom by mě zajímalo, ty jsi nám teda ještě tady vyprávěl, že miluješ sex v autě. Co si pod tím mám představit? Ne, sex s autem, to si blbě rozuměl. To byly ty vejfuky právě, ale to jako mě... Ne, já jsem totiž slyšel někde, že prý tě jednou zastavili policajti, než ti otevřeli kufr, a ty jsi tam měl naloženou nějakou frajerku a že jste točili nějaký videoklip a oni si mysleli, jako, že jí chceš něco udělat. No, tak to se vysvětlilo potom. Vysvětlilo, no. Já jsem jako řekl, že spí, že unavená jako po kalbě. Já jsem řekl, že ona byla to, že prej omdlela. Ne, to už byla mrtvá v tady tu chvíli, jo. A mi to normálně to prošlo. To prošlo, no. Fakt, jo. Tak to chápu. Chce se, směje se na policajta a všechno projde. To je další věc. Ty máš, měl jsi nějaký opletačky se zákonem. Co rodiče, chodí k soudu za tebe? Ne, to se řeším sám, tyhle věci. Jasný. Jako... Hele, já jsem tady vzal teda slečnu s sebou, nebo spíš pajda nám jí přivez. Jak se ti líbí takováhle čůza? Dělám čůza. Čůza? No. No, pojde. Ale řekni... Jako je málo znetvořená, no. Jako tady třeba se mi líbí právě u pajdy ta noha. Jako, že kdyby neměla tu nohu, tak jako je to jasná volba. Ty vole, tak co kdybychom jí usekli jednu nohu a půjčili tu pajdovu, jestli třeba by nemohli. Ne, mám ráda. Dělám obchodňáka, to můžete probrat potom. Tak má nějaký protrhaný džíny, tak ty vole. Hele, ukážeš nám tu píču? Ne, neukážu. Proč? Já se stydím, to už to my se taky stydíme, tak jenom, tady. Tak věnec aspoň. A do práce, chápeš, jsi úplně vyřízená. Tykrát jsi mi dneska ukazovala. Právě tyhle jsi propocený věci. Jako, pořádný kancelářský půjčochový, ty vole. Přesně. Hele, a jenom ještě by mě zajímalo, co děláš za práci? Za barem v Roztokách. Tak to není. Tam jsem bydlel v Roztokách. V Rozkrokách. V Rozkrokách. No, to já jsem bydlel na Serpentínám, ale dneska už to tam vypadá všechno jinak. Po proudu, ty vole, tak jsem dostal. No. A vrátím se k tobě. Jenom by mě zajímalo, co je tvoje vysněná budoucnost? Hele, já bych rád otočil nějaký film. Jasný. Dělal bych nějaký třeba horor v Čechách, prostě nikdy nevzniklo nic pořádného. Jasný. Tak bych chtěl udělat něco. Vzniknul v Čechách, ale není Česko. No, jasně. To je jako Slovensko, ale... Jasný. No a... To je všechno, pak bych scípnul. Jasný. Prosím tě, máš už představu o smrti, jak umřeš? Hele, ještě úplně ne, no, jako zase nějakou rokovou smrt, ty mám nejvyšší čas, no, v těch jsou moje 20 teďka, ty takže
Takže myslíš si, že... jestli tady něco máš, tak to asi tak to tam narvem všechno, vole. Hele, a samozřejmě mám tady spoustu injekčních stříkaček sebou. Já na něčem sedím, mám pak je pocit. Ale to je Robert, jak mě starý. To ale zajímalo by mě, co ty a ženy? Co já ženy, no, tak vole, nic. Jako nepřitahujou tě, prostě no, je to lůza. Je to... Já s někým se někde třítná, ty vole, to je... To je nechutný. To je hnus. Já musím říct si, ty jsi v jednom videoklipu setřel s prasetem, jaký to... To bylo soukromý, ale to, jako, to nešlo ven nikde. Jasně. Já jsem teda viděl ty klipu vlastně soukromý chvíc, teď si tak uvědomu. Musím říct, že jsi mě donutil dokonce tancovat. Vlastně v jedný skladbě jsem tam u kluka... To byl desát. Desátým z jste mě tam nutili tancovat. Jak ty jsi prý dělal tanečný konzervator? Genia byl prý nějak tvůj učitel. No, já jsem opak zastídil šíleně, že jo, to jako on musel odejít tam teď. Jasně. On teda teďkom zubnul, myslíš, že na peří? Hele, je na amfetaminech. Na amfetaminech. To vím, ale jako stoprocentně. Jasný. Prosím tě, Pajda je taky specialista, my Pajdovi říkáme vlastně pochodující laboratoř. Pajdo, prosím tě, ty když jsi přišel o tu nohu, ty sprej si vzal s motorovou pilu a normálně jsi si ořezával po kouska a zkoušel si, co na tebe funguje, co na tebe nefunguje. Tak co si myslíš, že je takhle pro takový začátečník, jako jsme my, ideální? Hele, já bych to vzal rovnou morfin. Aby ti morfin to prostě... je dobrý, jo? Hele. Jakou dávku, jenom tak, jako, aby jsme to pochopili? To nevím. To jsem ještě jako neprobádal, protože v tu dobu, kdy to bylo nejvíc aktuální, jsem na to vůbec neviděl. Jasný. Jako jsi byl na sračky, nebo jako, že ještě... No, docela jako na sračky. A pak když už jsem to jako, by si o to říkal, tak mi začali píchat placebo, abych si prostě to, no. Že bych musel na 14 dní na detox, takže ale morfin doporučuji. To je nechutný jako píchat placebo, tyhle, když můžeš si pěkně ujíždět. To je opravdu, to je naše zdravotnictví. Fakt nevědí, co je pro člověka dobrý. Tak, pustíme si skladbičku a pak uvidíme. Ahoj, jmenuji se Robert Rosenberg, 15 let se zabývám natáčením erotických a pornofilmů, měl jsem více jak 4,500 partnerek. Mohl to být kluk jako každý jiný, ale dostal nápad. Robert Rosenberg, český porno král, celým svým životem se promrdal. Minimálně třikrát denně má pohlavní styk. Would you little bit suck my dick? Já to utnu, nechci být zas tak slavnej. Tak, jak jsme říkali, tato skladba už je asi 5 let stará, to znamená, že už to máme docela hodně za sebou. Ty jsi mě tuhle vyprávěl, že bys chtěl odcestovat někam do zahraničí. Která země je taková tvoje vysněná? No, tady bych se přál jako na Ukrajinu odcestovat. No. Ano, já musím říct, ty jsi říkal, že tě právě zbaví sbírat ty mrtvolky. Já tam v Doněcku známý, takže bych jako tam třeba na pár týdnů jako se zamrknout. No. Jasně, ale víš o tom, že oni tě ty mrtvoly nenechají. Oni si tam musí skladovat. Tak já bych obral třeba jenom hodinky, víc o pásek, tohle. Jasný, takže. A musím říct si, nevím, jestli jsi to viděl, ta frérka, jak se chlubila na Facebooku, že jí spadla rtěnka z nebe. Neviděli jste to, ten strašný průsek, jako frérka, normálně, jak si střelili to letadlo. Santa Claus naděloval dřív, ale. A skutečně tam dala a řekla, že děkuje, že její rtěnka spadla z nebe. Takže frajerka se toho nebála, no. Boží. Tak někdo v českých novinách napsal, že to je hyenismus. Myslíš si, že to je hyenismus? To já se spíš myslím, že taky to prostáčství krásný těch lidí, víš, jakože jim to třeba ani nedošlo, jakože. Že to je dar z nebes. To je dar z nebes, no. Tak co, tak má se to vyhodit, nebo? A musím říct, že jsem byl sám překvapený, že to opravdu byla nějaká drártinka, protože ona tam říkala, že byla až z Amsterdamu určitě, no. Takže, prosím tě, ty jsi mě tady vyprávěl, že moc teda nepiješ, že maximálně 15 piv a jdeš domů. Kolik je tvůj rekord? Hele, slabý, no, 11 piv. 11. Já jako nejsem moc pivař právě, teď jsem se snažil pokořit v létě a jsem skočil na těch 11. A než bych byl jako vylitý, já už jsem prostě usnul, jsem byl jako... Už tě to prostě přestalo bavit. Jsem byl... Jasný. A prosím tě, jak jsou různý takový ty na Facebooku, takový ty poznávací soutěž, vypít, co můžeš a teďkom jak tancují ty kluci s těma ponožkama místo čuráka a takovýhle. Zapojíš se do těchto soutěží? Ne, ježišmarja, to je...
Vůbec. Já nevím, jak by to dělal technicky, tam nemáš jako díru na to. Hele, už jsem přes toho i zvracel přes tu masku, takže. Jasně, takže všechno se dá, to je v pohodě. Ne, tak tle, pro debily, že jo, tyhle ty soutěže, vole, to jako, jasný. Pro tím žije, kreten. Jasně, a prosím tě, kolik máš přátel na Facebooku? Nevím, asi 20. 20. Já se nepřidávám tam ty lidi. Jasně. A na fanpage? To sere. Hele, tam je teďka kolem 50 litrů. 50 tisíc lidí. Mám, no, na Řezníkovi, k 50 nějak, no. Jasně. Hele, ty jsi měl dřív vlastně tu Sodomu Gomoru vlastně projekt společný. To furt existuje. To furt existuje. Jo. A jak spolu vycházíte? Jo, dobře, jako... Já musím říct, že my ho potkáváme, že on bydlí někde vedle nás a mně přijde, že čím dál víc v pohodě. Jo, je. A teda nemá prachy teda. Jo, má prachy, jako chlastá, tloustné, jako je spokojený. Jo. Já jsem viděl teď nějaký fotky zrovna dával, jako že byly vyvenčit pevný břicha. Ale prosím tě, teď by mě jenom zajímalo, skutečně, když jsi seženul to místo toho kremačního odborníka, myslíš si, že třeba bys mohl odevzdávat desátek, protože mě exekutoři všechno sebrali, a já vlastně nemám žádný prachy. Ale jestli to dohodíš, tak jdem klidně 80 na 20, jako klidně, to není problém. A prosím tě ještě, co ty a východoněmecký fekální porno? Hele, jako já to můžu, tohle to zrovna. Jasný. Jo, já třeba praktikuju takový, jako to dánský sklo, když si vlastně jakoby dáš to sklo před ksicht a Bůh to se ti na to vysere, jako že to nejde úplně na tebe, ale jako vidíš to všechno. To může být docela. To je takový jako, je to takový čistý, ale jako je to tam prostě, no. Jasný. Full hádě. Hele, další věc, co by mě hodně zajímala, náš kamarád v posilovně experimentuje, jako že si přidělá 9-voltovou baterku k palcům u nohy a pak jde třeba tu holku lízat a ono je to probíjí. Co ty elektrika? Hele, to je dobrý, no, to jsem ještě teda neskoušel, to musím, já třeba experimentuju s fyziologickýma roztokama, že si tím jako napustím péro, pak to mám úplně jak štiku. Jasně. Takový jako, že to je fakt jako úplně nelidsky nateklý. No. To je fajn třeba. Jo. To doporučuju. A kam to pak strkáš? To pak vylej zase jako z té hadičky, máš jako kanilu zavedenou. Jasně. A není to třeba nepříjemný pro tebe? Ne, je to skvělý. Takže doporuč to našim posluchačům, aby si to každý mohl dneska ještě večer udělat. Jo, ale co je dobrý? Stránka bme.com, to jsou vlastně jako body mutilations, jako nějaký vlastně, jo, jak si můžeš to tělo trošku vylepšit. Aha. A tam určitě tyhle ty fyziologické roztoky, to tam člověk najde, no, jakoby gigantický péra. Já si právě myslím, že to musí být úplně geniální, takhle, když si to člověk poslouchá, že vlastně... Je vidět, že to máš zmáknutý. Jaký jsou nejlepší stránky, kam by se normální smrtelník měl podívat, aby konečně pochopil? Ale určitě tohle to bme.com, jako to je úplně, to je základ prostě, to je jako, to je meka prostě, jako tady těch věcí, jo, tam no. Třeba frajeři si strkají zapálný bouchačky do péra, nebo jo, možná skalpelama, nebo injekce do toho. Jasný. Jo, tak to je fakt, jako, to je super, základ. To je úplně základ, jako. Jasný. Ale jako více, jako, když člověk se tam zaplatí vlastně to registrované členství, tak tam najde úplně všechno. Jo, pak samozřejmě nějaký jako zvířata nebo dětský porno, to se hledá dost těžko, to musíš mít nějaký speciální jakoby odkazy na Google nebo takový jakoby linky. Někdo se mi to někdo jednou posílal, jako zrovna jsem jako nechtěl se na to koukat doma z počítače, tak jsem jako se na to nedíval. Jasně, tohle co chápu, přece jenom asi budeš to... Ale normálně se to dá najít přes Google. Tak to je v pořádku, my si pustíme další skladbu a děkujeme teda tímhle s tím Google, že rozšiřuje naše obzory, protože já opravdu jako v tomhle tom jsem hrozně zaneprázdněný a hrozně mě mrzí, že právě některý tyhle ty věci vůbec neznám, ale měla by tam být další skladba, nevím proč. Teďka ještě dohrává ta původní a to byl ten, jo, tohle už tam je a je to tohle zrovna rozum. You can see me on Rosenberg TV. Na Rosenberg TV čumím každý den. Jsem zavřený doma, už ani nevycházím ven. Už není důvod vyrážet ven na lovy žen. Když při tomhle pornu ze mě vyletí ven. To pomalinku budeme stišovat. A já musím říci, tohle to byla pro mě čest mít takovouhle krásnou písničku. Jenom by mě zajímalo, ty takhle, když si prospěvuješ třeba v tramvaji, jezdíš vůbec tramvají? Jezdím, no, strašně mi to sere, nenávidím to.
že tohle je strašných lidí, vole, všichni smrděj a teď se někdo zechčije, vole, nebo někdo postižený tam přijde a si musíš zvednout. A... Jasný, tak můžeš ho nechat ležet, jo, to zase jako nemůžeš. Tak ležáci tam většinou, jako. Hele, ještě by mě zajímalo, hele, ono tam furt ještě něco hraje, co tam ještě hraje? To dohrává ještě ten Rosenberg. To máme už asi jenom refrémek, jenom tak pro zajímavost, co třeba jednou svatba? Hele, to jsou taky dotazy, vole, jak někde v život, té, vole, žená život, vole, nebo tyhle, ty, vole. Jasný, to je jako ten žofrér, jak přijde do trafiky, a já bych chtěl nějaký noviny. Žená život, ne, teď jsem to posral, to nevadí, ale to... To je máte vlastu. Jo. Vemte si radši život. Jo, vemte si radši život. Tak, Hele, je to ten Vlasta nebo ta Vlasta? To by mě ještě tak jako zajímalo. To je nějaký hybrid. Jasný. Prosím tě, Novíš, co ty si myslíš o globálním oteplování naší planety? To je další věc, která mě opravdu hodně zajímá. Tak podle mě neexistuje, ale jako jestli myslíš, že jako globální oteplování, jako že lidi se stávají buzeranti, tak no. To je strašný. Strašný. Já jsem proti tomu. Proč? Nevím, protože se z toho dělá přednost, jo, jako... Lidi s tím jako, jo, jako tě každý jaký chce, ale když pak, vole, chodí ve městě, hlásají to všude, tohleto, tak jako upozorňují na to, tak mě to sere, že jo. No to jo, jako, ale to je krávě. Hele, já musím říct, že by mě ještě zajímala taková věc, ty seš extrémně populární, co extremismus? To bych zase netvrdil. Hele, extremismus, já to beru tak, že jako pro mě extremismus je špatný v jakýkoliv formě, jo. Yes. Ať je to prostě, vole, pravicový, levicový, nebo, vole, náboženský, tak vždycky, jako když se něco přehání, jak je to špatně. Jasný. A jenom teďkom, ty jsi mluvil o té válce na Ukrajině, můj kamarád tam teďkom chce jet na víkend, akorát on říkal, že právě nemá na zinkovou rakev, nevíš, jak to tam teďkom je, nebo... Ať jde. Jede, viď? Oni ho nějak zpátky asi šlo. Jo, tak buď tak, vole. Já musím říct, že zažili jsme teďkom, jsme byli v Africe se podívat a tam frajer se ožral a zařval, viď, v Africe a oni ho zapomněli dát do mrazáku a normálně jim skoro vytek v letadle. Ty jsi byl teďka v Africe? Teďkom jsme byli, jo. Nedávno. A viděl jsi tam nějaký ty péra, jako by těch domorodců obří? Hele... Jakože jsi tam musel být docela zahambený, ne? Nebo jako... Nevěř tomu, to je zase právě jenom taková ta snůžka lží, prostě nemají větší péra než my, je to prostě... Než ty? Než my, vole. To už vůbec není takhle. Ale viděl jsem tam Černocha Albína. A to musí být docela zarazilo, jako, to musí být skvělý, to musí být hrozně šikanovaný. To je krásný život. Tak, a prosím tě, za chvilinku budeme končit. A ještě jednou musíme poděkovat teda klukům ze Sanctumu, protože opravdu nejenom, že dělají skvělý hadry, ale vodí mi skvělý hosty. Určitě by měli udělat nějakou jakou kolekci. Kdysi dávno já jsem dělal pro modní značku Yakuza, a ty měli teda speciální kolekci dětský porno, masakry a takový. Mm-hmm. Mám některý ty trička schovaný. Proč ty nejseš vlastně módní návrhář? Jsem. Dělal jsem tričko s Breivikem. No. A taky jsem kvůli tomu byl potahovaný, no. Jasný. Jsem doma razy a to jako opravdu. A proč, nebo co se jim nelíbilo? Ale to bylo... Nevypadal jako Breivik. Ne, no. Bylo to málo rasistický. Ne, bylo to, hele, prostě tričko, kde byla jako fotka Breivika a nápis Call of Duty. No. Což jakoby byla počítačová hra, kterou on rád hrál. No. Jako Modern Warfare, nějaká zrovna to. A jakoby Frax 77, což je počet jako zabití. Ale bylo to stylizované všechno do té počítačové hry, že to jako prostě jako z prdele, no. A že oni to nějak vzali jako Call of Duty, volání povinnosti, jakože prostě burcují lidi, jako aby ho následovali. Jasně. Dobrý idioti. A někde z Břeclavy, že tam si to koupil nějaký 15-letý kluk, šel v tom do školy a měl s tou průsary, jo. Jasně. To odkašlo na fízli a... Tak já si myslím, že tohle se dá vysvětlit. Stačilo zavolat jejich mamince, že jo, to jako... No ale nějaká píča, vole, ředitelka prostě, víš co, no, malej kluk, vole, a ona jde na policii, tý místo přesně, aby si zavolala mámu, dostal, vole, napsat nějakou... Pohlavu, dostal rozumíš, nějakou důdku, je. Třeba napsat, vole, Breivikovi, vole, referát nebo něco. Jasný. Píča s tím jde, vole, na fízle. Já musím říct, že zrovna včera v televizních novinách proběhlo, že v Oslu se chystá velký atentát teroristické skupiny z vlastně islámistů.
tak jsem si tak právě na toho Breivika vzpomněl, protože náš kamarád byl asi 40 kilometrů od toho, kde se to stalo. A musím říct, že nebyl z toho zrovna moc nadšený, že to tak jako nebylo veselý, ale že spousta těch lidí v té zemi ho docela jako podporuje. A ty jsi byl někdy v Oslu? Ne. Jako by jsem přenatáčil nějakého animal porna. Hele, přiznám se, možná ano, ale já jsem, byl jsem ve Finsku, to vím stoprocentně, ve Finsku jsem byl, určitě Belgie, Francie, ale já si to moc nepamatuji, ale většinou my jsme do těch zemí, kde je zima, moc nejezdili, protože tam nemůžou ty holky chodit na ty ulici. Tam to nestojí, no. No. To zase právě tam ti stojí, tam si na ní flusneš a stojí ti furt, víte. Na věky, jo. Tak. Kdo nám to volal? Co mě potom, ty vole. Ředitel. Prostě tě neotravuji nějakýma píčovinama, jako je telefon. Tak, pustíme si skladbu a po skladbě ještě uvidíme, co tam bude. Já to utnu, ať můžeme rychle skončit. Takže přání do budoucna. Tvoje. Jo, aha. No nic, vole. Nic. Žádná budoucnost. Ať se jde do prdele tohle rádio už konečně. Jasně, to jsem přesně chtěl slyšet. Rádio spím, vole, teď už je, vole, půlnoc. Půlnoc, vole, jdu spát, vole. Máš nějaký poslední dotaz, něco? Hele, ani ne, bylo to dobrý, kluci s váma tady dneska. Jasný. A prosím tě, jak to teda bude s tou tvojí nohou? Půjčíš nám ji nebo ne? No my se tady pokecáme tady s kámošem teď konuš teda vedle. Jasný. Takže měl zájem taky to potunit trošku v další sezonu. Jasný. Nebo chtěl by nějaký kyborg, jakože měl tři ty nohy, víš, jakože by se... To já mám, víš, rádi soli, tak je to strašný kůser. Tak, a holky, chcete se něco zeptat? Ne, já už jsem tak vyřízená, že půjdu rovnou spát. To je ten genitální proběh. Tak, neukázal jsi nám tu píču. Fakt nám ji neukážeš. Ne, fakt ne, ale dneska proč? Jsem pak vyřízená. Peťo, ukaž nám píču. Ty jo, ta se ti jo, povedla. Jo, tak to se musím naučit. Tak, jinak, Peťo, ty máš nějaký dotázek, něco tě zajímalo? Já už jsem úplně... Všechno holku ve sklepě, co jsem chtěla zeptat. Jo, holka, no takhle, holka ze sklepa mě úplně vyřídila. No. A od té doby tvoji tvorbu nesleduju, ale dneska jsem zjistila, že to je velká chyba, ty možná dívka to... pustím. A prosím tě, má svátek Bořivoj. Znáš nějakýho Bořivoje? Neznám, ale jsem rád. Jasný. Tak, takže kdybyste byl někdo Bořivoj, tak si to užijte, prostřelte si palici a kdyby cokoliv, tak nám nepište, nevolejte, neotravujte a třeba někdy se uvidíme, uslyšíme. Čus, čus, čus. Jděte do prdele všichni. A vykuřte nám hůř, tak. Ahoj, ahoj. Radio Spin. 962 FM Radio Spin.